na minutu vlastně se všechny plány změnily, když mi vlastně oznámil, že mám nádor na varleti, který s největší pravděpodobností je zhoubnej. V zápase na kurtě znám pravidla, vím, jak to probíhá, vím, co můžu čekat a co ne. Znám prakticky všechny hráče, se kterými se utkávám. A vím, jak na ně. Tady jsem trošku v nevýhodě, že nevím, co mě čeká, jak ten zápas bude dlouhý, do kolika se bude hrát. Kouka zahájil chemoterapii, do konce roku chce badmintonista zpět na kurty. Já jdu trénovat poprvé po 6 týdnech. I když jsem unavený a bolelo to, tak jsem strašně rád, že jsem hrál. Skoro bych chtěl hrát znovu, ale... Je to jiný zápas, než jsem zvyklý. Jediný, na co spolíháme, tak je, že nepolevím, dokud tam nepadne ten poslední bod. No. Sám jsem si to teď vyzkoušel, jaký to je žít jako ty, takže odpověď je ne, nechci. Uvidíme, jak to bude trvat dlouho, ale věřím, že to zvládnu. A až porazím tady toho soupeře, tak začnu porážet ty další, ty jednodušší, ty na tom kurtě. To jsem si nechal vytetovat po olympiádě v Pekingu a pevně věřím, že pod to přibude ještě Londýn 2012. Vypadá jako skin, nevěřím mu ani slovo. A na to odpověď. Není náhodou po chemoterapii? Tak tohle je pecka. Z čeho člověk vezme, kdyby se mu stalo něco podobného, ten optimismus? Kde ho má načerpat? Kde ho má najít v sobě? Já nechci, aby to znělo jako klišé, mně to přišlo jako přirozený, prostě to brát takhle. Já znám to z kurtu, když se nedaří, tak prostě nejhorší, co člověk může udělat, je se do toho ponořit a začít se v tom hrabat. Během té nemoci jsem se k tomu trošku upínal a pomáhalo mi to vlastně, že jsem měl vytyčený ten bod, kdy prostě už chci být zpátky zase v procesu a na jednu stranu to bylo krátký ten čas a na druhou stranu díky tomu mě to hnalo a prostě jsem to chtěl mít za sebou a věřím, že i díky tomu se to povedlo takhle rychle celý překonat. Ještě 21 bude. Pak jsem se teprve uzdravil konečně. Je to celý zvládnout a skončit s tím všem tak, aby už se to nevrátilo a brát to prostě jako další trénink, jako další překážku v té cestě na vrchol. Takže neexistuje jiná cesta z toho, než to vybojovat a vrátit se co nejdřív zpátky. Obrázkem jsme zpátky v londýnské aréně, kde probíhá světový šampionát v badmintonu. Dnes jsou na programu čtvrtfinálové zápasy. My jsme spolu se světovou českou jedničkou Petrem Koukalem sledovali na úvod. Škoda. Třeba to bude, ne? Co? Třeba to přijde. Furt žiju v tom, že to, co dělám, je jakoby správný a že to mám dělat, to, co dělám. A že to mám dělat dobře a že tomu mám dávat všechno. Ať teda se teď bavíme o tom sportování, i třeba o tomhle filmu. Mě to fakt jakoby naplňuje svým způsobem a doufám, že prostě ty lidi fakt to třeba zasáhne a něco to změní. Že to nezůstane na DVDčku u nás doma v poličce. Sportovci s tou nemocí většinou bojují více než nesportovci. Samozřejmě musíme pořád kontrolovat a zatím to vypadá, že se postupně dostaneme do toho, že to bude navždy dobře. Yeah!
do.